Ne, pryč. Bojíš se. Neho. Nedělej, Peťo. Dělal uklidnil se, no. Pele se mu postavilo. No, ani by neřekla. Je moje nožko, košna, majována. Co na kameru máš ještě dva na babinu? Počkej, já to nakameruju. Ta matka. Víš, teďko, kdyby se na to podíval, tak ve 20. To zmáčkni. Dělej. Ne. Miločko. A má rád vodu. A Dždžiska brečí. No ne, má rád vodu. On ještě ani raz nebrečel. Vodičky, že ne? Ale Peťo, běž se vysmrkat. Víš, se smrkat. Nech toho tu plínku. Nech mi tam tu plínku. No to nechám toto. Milošku, krásno. Moje gadžu. On je gadžu, že? Je? Vy vidíte, jak je bílý? Velké břiško má. Tak podbí, co to? Co je? To co jako, nevíš, jak do něho fuknu? Hej, to nesmíš. No, krásno. Miláčka. Vypadni. Vypadni, Marťo. No. Neděl, Peťo, však to může spadnout na něho. Když to budeš kamerou, bude už si to vidět babina tak. Mami, na kameru. To bylo furt také maličké. No, fajné, že? Peťo, nefukej! Ano, lehký pravý. Vypaď od něho. A máš aj ten hřeben takový? Nemám Pojď sem. to. Zapomínám kupovat. Papa, kukuj. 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 Krásná. Tak, to je pojde. Jak mám tu pusu? To je hruda. Vypadni. To bylo asi tak ještě týden. Než mu to No, no, Ty to nakamerované. no, splněl. Ty to bude nakamerované. Zada. Peťo, nech ho. Ještě šíku. Jak fajn. Albanec. Běž. Mu nemůžeš tak otvírat. Běž pryč. Ty no, ještě bude. Já to jdu to. Mami, jdi tu pryč. Já to jdu dělat. Ne.